to je ramínko jedno. A on ne, Cesta. Aha. A on jak ležel na zádech, tak on jakože další dobu si dával hlavičku pořád na jednu stranu. When he was born, he had one shoulder kind of stuck in the birth canal. The birth canal. Thank you. And then when he kept lying on the back, his head was to one side. No, he looked more to the left. And so see how the shoulder comes back a bit. So now I'm going in, now I'm getting to work, but I'm going to show you still through the assessment. So again, look at how the left pelvis rotates. Když se podíváte, jak vlastně rotuje ta levá kyčel. Right? You see the neutral, how I touch him. Vidíte vlastně tady takový ten... Can you see that automatic counter response? Když vidíte, jak se ho dotýkám, tam vidíte vlastně automatickou reakci do protisměru. But can you see where, again, it's a little missed through the chest cavity? Ale všimnete si, že vlastně trošičku tam ten protisměr nebo ten protipohyb chybí vlastně v hrudníku, směrem k tomu ramenu. So see the difference in the rotation in this pelvis. Když se podíváte na pravou vlastně kyčel, pravou stranu, tak uvidíte jiný styl rotace nebo jiný vzor. Everything that I'm saying, I'm already working on changing. A vlastně všechno, co teď říká, tak už zároveň pracuje na tom, aby to změnilo. Does that make sense? Can you guys see the difference? Dává vám to smysl? Vidíte tam nějaký rozdíl? Opravdu slyšet, že vidíte, anebo nevidíte a Michal to zopakuje a ukáže. Takže opravdu nevidíte, řekněte nebo zvedněte ruku. Já nevidím. Okay, Michal, they don't see the difference. Okay. You could describe it now. Can you see how nice the rotation is through the left? Když se podíváte na tu levou, tak je to vlastně pěkná, řekněme pěkná rotace. But you see the chest is starting to move more, but it's still the shoulder comes back. Michal, I would again ask you for people, just you say there is a rotation, it's nice. Just tell them please where you see the rotation. Okay, well in the left hip where I'm at, No, když jdete na tom vlastně na levé kyčli, can you see how the iliac, the pelvis, the sit bones all respond in a rotational counter to my vidíte touch? vlastně celá pánev a jo, vlastně reaguje na ten dotek jakoby do protisměru, do protipohybu té rotace. Now this is the first time I see the sternum starting to cross midline, going over to the right. A to je vlastně poprvé, co teďka vidí sternum jako strčí, no? Prsní, Pardon. But if I go over to the right pelvis, Prsní hrudní kost vlastně jde do protisměru, jo, do té... do you see the difference that this pelvis isn't rotating as nicely? Kdežto u té levé strany, u té pravé kyčle, jako Now u té pravé again, strany, he's already changing. There we go. ta rotace není stejná, není tak jakoby hladká nebo řekněme hezká, ale už vlastně to mění ten vzor. Může to být tím, že má rotaci do levé strany. Určitě změnou zbavovat na pravé straně. Because the rotation of the body is already to the left? Isn't that the reason? No, because again, it's a baby. You're going to get much more habitual. So if I put the baby over to see, it's even to, let's see if I can. Ne, protože je to mlíko. Ne, protože plynulozonec bude, pohyb hlavy bude ovlivňovat tonus celém těle, čili ten tonus na té pravé straně bude jiný. A tom i ten pohybový vývoj může být He says that, but if you have a newborn, the movement of the head always influences the whole body. Well, it will, but still even here. So see the, watch here, Teďka se podívejte vlastně, když má hlavu na druhou stranu. right? Now if you need me to, sorry for my bum. If I come here, see the difference? And his leg is engaged off of it. Vidíte ten rozdíl, když jsem brala levou a pravou stranu a teďka vlastně v tom, i ta pozice nohy, jak je do toho vlastně zapojená noha, co dělá. So I'm just looking to start getting that lower pelvis more neutral. Vlastně tady se dostáváme víc jakoby k pánvi a na tu, řekněme, střední, na tu neutrální polohu. So right now I'm just looking for weight transfers right behind the pelvis. Teď se vlastně dívám na přenos váhy za pánví. So allows his lower leg to start becoming a bit more asymmetrical. To vlastně umožní, aby ta
řekněme, spodní noha byla, jo, ta asymetrie vlastně těch noh. All really gentle, Všechno all jemně, with rotation. všechno jemně a všechno z rotací. If you touch with rotation on a baby, there's no wrong way of touching a baby. Pokud se dítěte dotknete z rotací, tak vlastně neexistuje jakoby špatný nebo nevhodný dotek. And I'll be working on all of you so you feel that. A budu pracovat na vás na všech, takže to ucítíte. Other than being able to work on the child themselves with everyone, I am going to be working on all of you, showing you all of A this. místo toho, abyste si to vyzkoušeli všichni na dětech, tak vlastně ona bude pracovat na vás. Abyste to zažili. So see the reach with the left versus the right? Vidíte ten rozsah vlastně, nebo ten dosah, pravá versus levá? I'm just looking for him to weight transfer and give a bit more, there we go, Jenom se power to snažím the vlastně, right. jo, but se still podívat it's- a pracovat s tím přenosem váhy. One of the things too is to consider is with premature child, Jedna z věcí, která nás vždycky zajímá u předčasně narozených dětí. when, and I'm not saying that it's with this child, this is Vůbec just an neříkám, že to je example. teď případ tohohle miminka. One of the reasons why babies need to be moved so much in the NICU Jeden z důvodů, proč vlastně děti se musí hodně polohovat v inkubátoru, let's say a baby was born at a kilo třeba když se miminko narodí jenom kilové, and is suddenly up a half a kilo. a vlastně najednou přiberou třeba půl kila, That's a 50% body mass gain. to máte vlastně nárůst 50% zvýšení tělesné hmotnosti. And I really feel that creates a lot of our kids' hip issues, A věřím, že to vlastně u dětí způsobuje dost problémů s kyčlemi, especially if they were left laying in a certain position where the bone density is going to be more on the bottom than on the top. a obzvlášť když vlastně leželi v určité pozici bez dostatečného polohování a vlastně když zůstávají třeba na zádech dlouho. So now that I've initiated movement in the pelvis, Vlastně iniciují pohyb pánvy. I'm just working on synchronizing the movements through the spine. A vlastně synchronizuju ten pohyb s páteří. Notice again, sort of like I was talking to you about the fingers, Všimněte si, když jsem vám vlastně říkala o prstech, that my touch and rotation coming down is at the same tempo or quality is going up. že vlastně ten dotek a ten pohyb při tom pohybu dolů je stejný a ve stejném tempu, stejné intenzitě jako pohyb nahoru. But I really try and open up the coccyx and the sit bones to organize around all these movements. Pomůžte. Kostrč. Jo. Já jsem tam zachytila jenom tu kostrč. Jo. Vlastně, jo, že tím, co vlastně teď iniciuje ten pohyb, takže se to snaží zorganizovat vlastně ten pohyb, jo, kostrče asi dát v tom směru. So now I'm coming into the elbow A teď se přesouvám na loket. and just looking at rotation and just starting to cross midline Vlastně jenom pomalě pomocí rotace zase překračuju around the chest cavity. I will stop for a moment. I just will explain the middle line. What Okay. is in your Okay. vocabulary. Ta střední osa, jak ji to používá, ona má vždycky střední osu tady, ona má jako víc těch středních os, tak proto ona vždycky kontroluje všechno, jo, toto je osa. Jenom abyste věděli, když třeba řekne crossing middle line, tak si možná všichni řeknete, kde, když je tady. Ne, ona má tady ještě prostě I když řekneš si to i anglicky teďka? Okay, so when Michelle says something about middle line, it's not this, but it's in each part there is each middle line. So that one.
Notice too the tempo of both hands, it's sort of like dancing. Když si všimnete toho tempa obou ruch, tak je to v podstatě jak tanec. But I also look at to like pouring water. Ale zároveň se na to dívám, jako kdybyste vlastně přelívali vodu. So if I'm bringing the spine down to the table, Pokud vlastně jde páteř jakoby směrem ke stolu, kdy tam dostávám. it's almost like I'm pouring water. So I'm going here, Jako nice. kdybych nalívala vlastně vodu. Jako láhev s vodou, kdyby to miminko bylo láhev bottle with water in. Když se zeptat, co těma rotacema konkrétně vyšetřujete, je to spíš jakoby flexibilita měkkých tkání nebo reaktibilita de facto jakoby svalové tkáně a nervového systému? To máš rád. Těma rotačníma pohybama vyšetřuju jakoby flexibilitu nebo jakoby tu distenzibilitu měkkých tkání a nebo jakoby reaktibilitu toho svalového systému. With rotation, how do you... What? Well, with rotation, what do you assess? Is it the flexibility of the muscles, Or reaction. or the reaction? It's the reaction of the movement Ta reakce na to. when you're working with the rotation. If you look at any child with special needs, that's the one common denominator that they will have trauma in. Do you want to translate that? I was just thinking what to say. Like autism, cerebral palsy, if you look at the movement that's common within every form of delay, stroke, Parkinson's, they all have issues with rotation. Že vlastně, když budete mít buď to dítě s nějakýma speciálníma potřebama, nebo potom i třeba člověka s Parkinsonem s nějakou další chorobou, tak vlastně vždycky tam bude problém s rotací. Pokaždé je vlastně ta rotace je problematická, narušená. No tam ještě chybí. No nebo chybí vlastně. So if Já you to chápu, a tam spíš, já to chápu, spíš mi jde o to, jakože i když bude svalový problém, vždycky se to odrazí i na jakoby měkkých tkáních obecně, i na vazech, na ligamentech, ale spíš mi jde o to, si primárně zjišťuje, třeba když bude mít jakoby dítě všichni výkary, bude mít jakoby blokádu, jestli spíš sleduje, jakoby, jasně, že sleduje i reaktibilitu těch svalů, ale jestli dokáže odiferencovat, kdy je to opravdu jakoby jenom tím pohybem v důsledku poruchy, nějaké blokády, čili měkkých tkání, které to udrží, anebo je to jenom vlastně hra se svalovým napětím. Máš jiný šambačky? Ale to takhle dokážu říct. we'll be doing it hands-on. It's not like Když I'm. vnímá jenom změny toho napětí vlastně na reakci, když napoutočí pánek, tak sleduje, co se děje pod rukou na třeba segmentu pakového kotence. Co si pak představuješ? Jestli vnímá ten rozdíl. When you work, if you perceive the difference, if there is a problem, just that is something like blocked here, or if it is really a development neurological issue, if you feel the difference, if the movement or rotation is missing or is not correct or right, or I don't know the word. Correct. Because of the neurological issue, or because this is just some, I don't know, muscle spasm. At this stage, it doesn't matter. It's offering their ability to correctly respond to the movement, which affects not only the blocked area, but also the neurological reaction to it. Tady v téhle fázi, vlastně v tomhle období na to vůbec nezáleží. Že je to vlastně, že ona se dívá na tu schopnost zareagovat vlastně na ten její dotek a jakoby Ona to podle mě, ona to neřeší, ona jenom řeší to, že chce pomoct tomu organismu se z té situace nějak dostat nebo nějak se je úplně jedno, jestli je to neurologická nebo jaká, jo? Ta prostě se dívá na reakci toho těla na just to clarify that your intention is not to find out if it's neurological or Correct. something. I'm offering this baby right now quality of movement and space and how it can respond. Ona teď vlastně nabízí určitou kvalitu pohybu, jak se hýbat, jak reagovat v prostoru. Jo, a je úplně jedno, jestli prostě tam problém je, není a jakého původu, ale aby to vlastně byl kvalitní pohyb, kvalitnější.
like right now, see how the weight transfer to and from? So I'm not concerned in this position that this child, let's say, won't come to sitting later. Do I want him to sit up? He's 2 months old, he's not gonna sit. But the movements, the qualities of movements and how he can move in space are my concerns, that he's getting, that he can respond all Mě around. vlastně zajímá, jestli je schopný reagovat ve všech směrech, ve všech, jo, není to o tom, že bych ho teď posadil, protože to dítě dvouměsíční nesedí, on si nesedne, ale já chci vidět, že to tělo na ten dotek reaguje vlastně adekvátně, že má pohyblivost do všech směrů, reakci do všech směrů. So despite someone having known trauma, I když třeba víme, že to miminko má určité, jako známe příčinu, že jo, víme, že má nějaké traumatické zážitky. especially when they've been in the NICU and IVs, surgeries, Obzvlášť, když třeba byli v inkubátoru nebo prostě byli že jo, po nějaké operaci nebo na nějakém zákroku. during that time we're aiding the child to keep them alive A my vlastně v tu dobu se snažíme, aby to dítě přežilo, and healthy. aby přežilo, aby bylo zdravé, They're missing key movements that should happen during this stage. ale v té době jim vlastně chybí ty klíčové pohyby, které by normálně dělali, kterými by si procházeli. In the US, we use a lot of swings, bouncies, car seats. V Americe používáme strašně moc těch dětských houpaček a vlastně autosedaček, těch vajíček a různých těch pomůcek na že jo. Já to řeknu, fyzioterapeuti si myslím, že to velmi často píšou, že se používá spousta takových, jakože pomůcek pro rodiče, my tam to dítě zafixujeme a to dítě ve své podstatě my mu bráníme, přestože je zdravé v tom pohybu, ono si ten pohyb dostatečně nerozvine. A ono pak jsou i z toho, i ve škole pak problémy, mají výuku, teda vzdělávací. And now 65% of our babies have flat heads in the US. A 65% dětí v Americe má teďka plochou hlavu. To je vždycky na zadech. They sleep in the back. What? Oh, I know. A to těma vajíčkama, protože prostě jako drží v těch vlastně zavřený, tam ale kdo dá malinko jako na zem, aby se volně jako hýbalo, no. Furt jsou někde jako zafixovaný. So now the quality is not the same coming up through this side. Když se podíváte, But tak again, he's moving, he's stretching, I get it. jako hýbe se, protahuje se a ta kvalita pohybu není úplně stejná tam na té straně. But the head here wants to find gravity going down more convenient than coming up. A tady vlastně je mu jakoby s nás jde s přitažlivostí vlastně ta hlava dolů, než to jako vlastně jí zvedá. Michelle, and is it because the child has like already kind of habit how to rotate? Oh, Že to absolutely. vlastně zvyk. But they shouldn't have a habit. Ale to miminko by ještě zvyk nemělo mít. But Ale určitě má predilekci. Připravené. Že má určitě přirozenou predilekci. Ano. Chtěla si říct, že to může ovlivnit. there we go. No, ale to vlastně že má vlastně už tu predilekci na tu jednu stranu. Můžeš přeložit. Že nějak vaše míře nebo něco takového, ale to There we go. But the baby already has a predilection to one side. So see, already now? So he adjusted. Yeah. But see, coming over to the pelvis? Když budete chtít jít So vlastně let me směrem- see if I can do it from the other side, just to show. Když se podíváte na ten pohyb, když jsi se vlastně snažila dostat k pánvi, tu hlavu, tak tam byl jiný, že jo, jiný, řekněme, pohyb. So now see how the baby rolls really nice, rotates up. The weight transfer is just there, very neutral. Že se krásně vlastně přenáší váhu, krásně rotuje. But here, see, he does not want to roll over with the pelvis. Na téhle straně vlastně se nechce jakoby překulit s tou pánví. So do you see how he wants to use a little bit of muscle to make that happen? Že vlastně chce použít trošku té svalové síly na to, aby ten pohyb Again. udělal. So see here? See how his body just experiences the movement. Tady vlastně to tělo krásně zažívá, prožívá ten pohyb.
So I'm just here to see if I can just facilitate, just to bring the quality of movement. Vlastně já se teďka dívám na to, jestli můžu jakoby vylepšit vlastně tu kvalitu pohybu, jestli můžu podpořit. Because a baby won't do anything that's difficult Že miminko nebude dělat nic, co je moc těžké, or that hurts them. nebo co by ho bolelo. A baby doesn't suddenly say, I should have been rolling over 3 weeks ago. To miminko si neřekne teď, jako už jsem se měl před 3 týdnama otáčet. They're really just responding to stimuli. Oni jenom reagují vlastně na podněty. And so that stimuli is also where they are moving in space, right here in the back. Vlastně ty podněty, to je i to, jakým způsobem oni v prostoru se pohybují, kam vlastně se pohybují. Now I'll try, but if I don't get it, which I'm not at the moment, Já to tak pomalinku zkouším, jestli se tam dostanu nebo ne. there we go. Okay, I was almost about to say I was about to do the pelvis again, but. Still, there's a little glitch there. There we go. Už tam je. Well, Yes, there we go. yeah. There's no translation for that? There it is. Oh. That's what I said. That's it. There you go, sweet pea. Hi. So can you see that I'm really just working with the child in the space? Vidíte, že s tím miminkem pracuju v prostoru. So now I want to go after the arm. Teďka půjdu na levou ruku. So now again, gravity is a little bit more dominant with the left arm. Tady vlastně na levé ruce je jakoby dominantnější ta přitažlivost. So I'm going to aid with the gravity by coming Teď underneath. vlastně mu pomůžu tím, že půjdu pod, tak vlastně pomůžu s gravitací nebo s tím, aby... Now stimuli response 2, I can just do Když chci vlastně podpořit nebo stimulovat nějakou odpověď, tak klidně můžu dělat tohle. But as you can see at this age, they really don't need toys. They just need movement, their Tohle parents. prostě nepotřebují hračky, potřebují pohyb, potřebují rodiče. And now I'm just gonna see how the shoulder's taking the gravity. Teď se podíváme vlastně rameno reaguje na přitažlivost. Rotation just across the back. Rotujeme přes záda, zpátky. Everything I do, I don't care if you're 95 or 2 days old, I want it to be successful. Je mi úplně jedno, jestli je vám 95 nebo 2 dny, ale chci prostě být úspěšná. I think the brain is much happier with successful movements. Myslím si, že mozek je mnohem šťastnější vlastně s úspěšným pohybem. And then we can start adding the stresses or the challenge. Potom můžeme přidávat určité stresy a výzvy. Takže já doplním, když začne u toho, kde ten pohyb je plynulý, jde lehce, protože pak ta nervová soustava spíš se to učí a pak teprve postupně přidává ty výzvy, co třeba to má, nebo tam, kde to není úplně, nejde to lehce, jemně. Now with doing all of this, you really help the child have a much more awareness, what I call is their absolute horizon. A když vlastně děláte tohle, tak tomu miminku dáváte jakoby větší povědomí o tom, co ona nazývá jako absolutním horizontem nebo rovinou. Just doing a different way, just so you can see. Když to udělám trošku jinak, abyste viděli. I never hold a baby. Nikdy dítě nedržím.
I call it more of a flying carpet. Je to spíš jak létající koberec. You'll see my hands around, but not in a grip. Uvidíte vlastně ty ruce okolo, ale ne v úchopu. Jo, je to jenom jemné podepření. And as he moves around, A jak se motá do kolečka. I allow him to do it within my hands. Nechávám ho vlastně se pohybovat v rámci mých rukou. I know. These grunts are my favorite, and when they're older, they do the puppy pants. I love when they people. To jsou její oblíbený zvuky, že potom, když jsou starší, tak dělají zvuky jak štěňata. But do you see too how this gives you a better reference of where the child's at the moment? Just a good frame of reference to where the child's responding to movement, to give them a good evaluation to see where they're at within movement. Around the spine, around the shoulder, no? Yeah, I'm working on that scapula a little bit here so I can get the specifically what I'm doing here is I'm bringing the spinal processes crossing midline as well as coming the head around the shoulder. To, co vlastně teďka tady ukazuje, tak je, jak vlastně z páteří přechází tu střední linii a vlastně ten pohyb hlavy k ramenu. Michelle, can you describe more the middle line as you said right now? Well, I'll be doing that a lot this weekend, but again, a baby and all of us, we might see static action like standing, but if I suddenly ask you to do a cartwheel, I think he could do that. Looking at the way his body moves, I can't do a cartwheel. But I can roll around like a ball just fine. But it's that movement around gravity should happen 360 degrees. Ten pohyb, řekněme, v gravitačním poli, nebo jak to říct, vlastně by měl být na 360 stupňů, že jo, to absolutní, že jo, rotace. On tady říkal, že kdyby třeba Tomášovi řekla, že tady Tomáš prostě stojí a kdyby mu řekla, udělej tady hvězdu, tak by ji asi udělal, protože když ho vidí, že jo, jeho fyzičku, tak on to zvládne, ona by ji neudělala, ona se zvládne překulit jak balon, jo? Ale ta rotace, prostě ten pohyb by měl být 360 stupňů. So as you all know or should know, adults can cross midline without the sternum moving. A jak víte, tak vlastně dospělí umíme si vlastně překročit tu střední linii, aniž by se nám pohla páteř. My vlastně to... Pardon. Hrudní kost, pardon. So, but a child or an infant, the sternum has to move. So the sternum needs to cross. Ale u dítěte vlastně se hrudní kost musí vlastně pohnout taky. Jo, my to umíme bez, když to miminko vlastně zareaguje i tou hrudní kostí, prsní kostí. So I identify a lot of midline crossing, like here, the chest. So a baby should be able to breathe, crossing midline. No, že dítě, když vlastně bude překračovat tu střední linii hrudníku, tak musí zároveň být schopné dýchat. You'll really see complications with that in split cerebral palsy. A u dětí s DMO často tady v tomhle vidíte problém. The elbow should cross midline. Loket by vlastně měl přecházet tu střední linii. Like here, see how he flags in the air. Tady vlastně vidíte, jak v tom tady zůstává, jak je vlastně jako vlajka v tom. So like with CP, the shoulder will either be behind the elbow or the shoulder will be before. So it's several, I can do in and out, right? But with CP, you'll either see the dominant shoulder where the elbow is not crossed. Často vlastně u DMOčka uvidíte, že vlastně to rameno jde dopředu, ale loket zůstává jakoby za ním. Jo, jedna z těch pozic, řekněme, typická.
Že vlastně to není, že zdravé tělo udělá pohyb vlastně loket před rameno. Jo, když to u toho démočka, to se to předbíhá v obrácení. The trochanter should be able to cross a midline. A zase u té Trochanter. Krentař. trochanter, no. Jo, So as again, Technical, as an yeah. example, takže if I go to zase musí taky if I go to cross midline, střední. now I can counter a pose because I'm an adult, but a child, the trochanter will cross midline to go down to cross. Where you again would see with CP, trochanter is here, and you don't have the crossing of the midline with the trochanter. Zase u dětí z démočky vlastně je problém, že oni tu střední linii tou stehenní kostí jakoby nepřekročí. Jo, že dospělí zase. Já vlastně ten pohyb vybalancuju, jdu do protivky, zdravé tělo. I don't mean to pick on CP, I just think that's the most visual obvious, but obviously Ne, že bych nějak jako chtěla to všechno ukazovat na démočku, ale to je jako to nejjednodušší, na čem si to představit, jo, s čím si to srovnat. a very big one, the heel, back of heel should cross midline. Vlastně takhle patou překračuje zase tu střední linii. Notice when it does that, the knee counters and counters. A když vlastně to udělá, tak to koleno jde do proti pohybu. When you see the foot acting like a windshield wiper, Když si všimnete, že, nebo když uvidíte, že chodidlo vlastně dělá pohyb jak stěrače, it's a warning sign that there's going to be a complications with pokud by to development. byl pohyb jako stěrače, tak vlastně je to pro vás varování, že tam bude nějaký pohybový problém. Your coccyx should be able to cross midline, or you should be able to wag your tail. Oh, you don't want to do that. Okay. Let's see the crossing from the pubic bone to the coccyx. That rotation there. Versus it going straight. Jo, takže se zkostrčí vlastně ten přechod střední linie, to byl měl být schopný vlastně. And hopefully you're really just seeing that this is just a real gentle play with the baby's body. A měli byste být schopni vidět, že je to vlastně naprosto jemňunká hra s tím mimínkem. Yeah. Thank you very much.